paní učitelka dá dětem celoroční úkol, aby každý naučil nějaké zvířátko nějakému kousku. Na konci školního roku tedy vyzve žáky, aby přivedli svá zvířátka do školy. Eliška přivede pejska a ukáže paní učitelce. Paní učitelko, já jsem naučila pejska sedni. No tak mi ukaž, co umí. Sedni, Šeriku, sedni. A pejsek si poslušně sedne. Mařenka si přinesla papouška. Paní učitelko, já jsem naučila papouška mluvit. No tak mi ukaž, co z ho naučila. Lora, Lora. No výborně. Pepíček vezme pytel a vytáhne z něj hada. Chytne hada za ocas, roztočí ho nad hlavou a praskne s ním o zeď. Had udělá. No Pepičku, co to má znamenat? Ne, to se nepovedlo, paní učitelko. Ještě jednou, ještě jednou. Vezme hada za ocas, roztočí ho nad hlavou a práskne s ním o zem. Had udělá. No Pepičku. Ne, paní učitelko, to se nepovedlo. Tak prosím, naposledy. Vezme hada za ocas, roztočí ho nad hlavou a třískne s ním o zem. Had udělá. Kakal pes přes oves.